Čo lidi, dneska se zahraje Murder Mystery. Teďka jsem to hrál, ale trošku se mi to nepovedlo. Protože mě tahle týpka naštvala. Ale možná to video vydám, ale je strašně krátké. Prostě ona mě naštvala, ona tam dala ty smiley úplně. No, taky hraje na telefonu. A ona je blbá, že mě střelila prostě. Já to pak ukážu v tom první videu. Ale tohle. Tak jako. Proč mě zastřelila, když jsem jenom skočil a mě to odpojilo. Super, že mě to odpojilo. Super, fakt super. A ukážu vám ten skin, co chci mít v Robloxu. Tady fotky, sbírky, tady toto. Screenshots. To jsou všechny videa. Počkat. Tenhle chci mít, jo. Nebo tento, nebo tento. Podle toho, jaký chcete. Tady už není žádný, ještě tento a tento. Napište jedničky do pětky. 1, 2, 3, 4, 5. Takže jaký chcete, aby jsem měl. Jo. Tady jsou ty všechny. Mně se asi nejvíc líbí tento. Tento, všechny se mi líbí. Ale teďka si zahrajem Brookhaven, protože prostě na Murder Mystery už nemám. Brookhaven. Fuj, co to je? Já si zahrajem Fortnite. Fortline. Fortnite, asi. Fortnite. Fortnite. Fortline. To je Fortnite. Co je Fortnite? To nemůžu říkat Fortline. Prostě zkusím tento. Já zkusím od prvního. Takže zkusíme první tato. Bůh. Tak se zároveň první. Co to je? Hej? Uj. Kam budem padat? Třeba na dům? A tam dozadu, ne. Tam mají nějaký typ. Tak tam. Tam je hezké místo, tam bychom mohli jít. Ticho. Přestávám stavět. Ne, běž pryč s tím. Stavět. Letím. Tady je hezké místo. Tady bychom si mohli postavit nějaký dům. Co kdybychom si tady postavili? Tak. Tak. Se tady nějak naskládám. Nějaký obří dům.
To už stačí, počkej. To vrátím. Takhle. Ještě jeden. Tady dáme vchod. Tak. Je tady něco. A musím si tady tak dát. Tak. Kam se budem stavět? Kam dáme ty schody? Můžem tady ještě dát podlahu. Chcete vidět, jak se to jmenuje? Tak to budete mít v popisu. Proč mě to vždycky odpojuje? Řekněte mi to. Jo, jmenuje se to Portline. Ale tohle z toho videa, takže pojmenujeme to Venny. Všechno pojmenuji Venny. Takže Venny je moje jméno. Teda jako, když to tak vezme. Venny je zkrácené. Tak jsem jen tady jdem na to. Půjdeme tam nebo jo, já půjdu. Půjdu tam si postavím nějaký barák. Jdu tam. Je to takové krásné. Krásné. Jo, krásné. Jsme tu. Teďka jenom poběžím nahoru. Tak. A tady se můžeme postavit nějaký dům. Teď si tady postavíme prostě malinký domeček. Tady půjdu na kraj. Tak. Tak. Co mi můžu stavit? Můžu. A musím to tak nějak vypočítat. Prostě tady ještě pár. Tak stačí. Tady tak to udělám. Tak. Tady tam udělám okno. Tak. A tady ještě další, aby jsme viděli, co se tam děje. Tady tak uděláme okno další. Tady uděláme stěnu. Tady uděláme taky stěnu. A tady uděláme dveře. Jak se vám to líbí? Mně málo. Ne, fakt. Hodně. Teda ne. Jak vám? Jak vám se to líbí? Co?
potom hrát Fortnite, tak tohle je určitě pro něho. Tak, zase uděláme toto. Tak. Dobrý. Teďka uděláme. Toto. Zkusíme, jestli to fakt funguje. Střecha bude hotová, jenom tady takhle pár těchto. A máme hotovo, ale ještě uděláme tady tyto schody takové. Určitě to dám někam do rohu, kde bychom to mohli dát, třeba do toho tamto rohu. Takže. Tady si vezmeme píštol, ne, píštol, tak. Teďka, ne, dáme to pryč. Tady tak musím dát ještě toto. Ne, toto. Tak. Takhle si to sem dáme. Tohle můžeme dát, nevím kam, třeba sem. Akorát musíme si vzít pistol a tady toto zničit. Tohle máme jakoby, ale teďka musíme udělat druhé patro. Proč mě to odpojuje? Dneska asi to nebude moc dlouhé video. Když bude 14 minut, tak to ukončím. Nebo až bude 15 minut. Když si zahrám ten Brookhaven, jak jsem slíbil. Brookhaven. Je tam Halloween. Tak se tam půjdem napojit. Všude je Halloween totiž. Tak. To už bude 16 minut. Možná. Až bude 16 minut. Já to kučím. Už jsem tady, trošku se předním, asi, ne, tak, je to 15 minut, takže nic nejde, jo, takže, to bude asi všechno z tohohle videa. Takže zatím čau čau.